Honza vítěz byl jeden otec a měl tři syny. Nejstarší se jmenoval Joska prostřední Vašek a nejmladší honza. Oba starší byli chytří. O Honzovi říkali, že je hloupý a nikdy mu nic dobrého neudělali. Matka brzy zemřela a pak se Honza měl teprve tu zle. Starší synové se oženili a švagrové honzu všeli jak trápili. Jednou se otec roztonal a když cítil, že tu na zemi už nezůstane, povídá. Milí synové, až umru, každý jednu noc u mne budete hlídat, ale to vám povídám, ať hlídá. Otec skonal a první noc hlídal nejstarší. Když přišla půlnoční hodina, otec se v rakvi posadil a povídá. Jsi tady, Josefe? Ale jak to řekl, Joska vzal nohy na ramena, utekl pryč a nešel domů až ráno. Ráno přijde domů, ale nepověděl nic, co se mu stalo. Byl hezky tiše, styděl se a neříkal nic. Vašek se na nic neptal a druhou noc šel na hlídku. Ale o půlnoci táta zase volá: Vašku si tady? A jak to řekl, Vašek vzal zase nohy na ramena a utekl jako joska. Třetí noc bratři povídají Honzovi: Dnes budeš hlídat ty, my už hlídali. Honza se jich ptal. Jak se to hlídá? Tiše tatínek leží? No, to uvidíš. A nic mu neřekli. Šel tedy hlídat a když bylo k půlnoci, táta volá. Jsi tady, Honzo? Jsem, táto, co chcete? Tak ty si neutekl jako tvoji bratři. Pojď sem, něco ti povím. Bude ti to dobré, ale bratřím nic neříkej, když ti oni nic neřekli. Až mne pochovají, necháš si tuhle píšťalku ale neříkej žádnému, že ji máš. Kdyby spotřeboval mé pomoci, jdi do lesa nebo o půlnoci na můj hrob. Zapískej a na mém hrobě najdeš celé brnění. Ustrojíš se, zapískáš a budeš mít všecko, co budeš potřebovat. Honza poslouchal tátu a nevěděl, jak by tomu rozuměl. Ale myslel si, bude to pravda, dobře. Nebude-li, také dobře. Táta se položil zase v rakvi a Honza také ležel až do rána a spal. Ráno bratři byli žádostiví, jak se Honzo vyspalo. Ptali se ho, už ses vyspal? Bodejď, vyspal. Ani nic se ti nestalo? A co táta? Inu, spal. Já usnul a spal jsem také až do rána. A nejstarší Joska povídá Vaškově ženě. Tak vidíte, švagrová, to je hlupák, On tam usne a to je pak hlídač. Spal až do rána a nic neví. To si pěkně hlídal. Když bylo po pohřbu, Honza si poplakal nad otcem, pamatoval si, co mu řekl, ale pišťalku si dobře schoval a chodil jako dříve, roztrhaný. Chodil na houby a co starší bratři chtěli, musel dělat. Jednou se rozhlásilo, že bude veliký turnaj a že bude předjížďka o královskou princeznu. Kdo přeskočí trojí příkop, že ji dostane. Všichni páni se sižděli na turnaj. A když bylo všecko pohromadě, Joska s Vaškem se šli také podívat a říkali si, že snad na ně také dojde, na selské hochy. Dívali se, ale jen několik pánů se dostalo přes dva příkopy. Přes třetí žádný nepřeskočil, Všecko to padalo do druhého příkopu. Hoši přijdou domů a smáli se, jak to tam padalo. Honza jim povídá, to já se tam půjdu také podívat. A oni všichni na něj. I ty hlubče, ani tě tam nepustí. Ale Honza zůstal na tom, že tam půjde také. Druhého dne král dal rozhlásit, že i ze selských hochů, kdo by chtěl, může na předjíždčku. Honza nic neříkal a jakoby nic, sebral se, vzal košík a že půjde na houby. Přijde do lesa, vytáhl z haleny píšťalku a jak zapískal, najednou před ním kůň. Takový pěkný, sedlo až dolů, aby Honza lehce mohl na něj. Vyšvihl se a jede k tátovu hrobu. Trochu hrabal a hned našel brnění a kort. Oblékl se, své selské šaty tam schoval, Kuň se nehnul. Honza vyskočil a už pádili, jen se prášilo. Honza na svém koni dohonil bratry a když byl u nich, popadl karabáč a Josku pořádně švihl přes záda. Hybaj z cesty, chlape! Bratři se zastavili, co to je za prince. A Joska se jen ošíval potom karabáči. Pustili se za ním. Tohle prý je nějaký vznešený pán, to se musíme podívat. Přijedou tam a už byl konec, zase se to všechno válelo. A teď jede cizí rytíř. Kůň se rozjel a všechny tři příkopy přeletěl jako pták. Všichni volali sláva, až se všecko kolem třáslo. Ale než se nadáli, kůň se otočil a pryč. Princezna byla zaražena, až jí ruce klesly. Honza zajel do lesa, koně pustil, brnění složil u táty na hrobě vzal své staré šaty, košík, v lese nazbíral trochu hub a přišel domů jako by nic. Bratři už se také vrátili a Joska povídá. Honzo, to směl měl vidět, to byl princ, ale nějaký zlý, přetáhl mě karabáčem, ještě mě záda bolí. Pak mu vypravovali, jak cizí rytíř všecky tři příkopy přeskočil, ale potom se ztratil. Honza neříkal nic, jen se tiše smál. Král dal rozhlásit, že bude ještě jedna předjíždčka a přeskočili kdo čtyři příkopy, že princeznu dostane. Vašek zase jel, ale Joska musel zůstat doma, mazal si záda. Honza vzal zase košík a šel na houby a v lese jen zapískl, kůň přiběhl. Honza na něj vyskočil, zajel na tátu v hrob, ustrojil se a jel na turnaj. Cestou potkal Vaška a pořádně ho přetáhl Karabáčem. Přijel na místo, už byl konec předížďky, ale čtvrtý příkop nikdo nepřeskočil. Honza se rozjel a naraz všecko přelétl, hned otočil koně a ujížděl k lesu. Když byl pryč, král povídá: To nic, my ho musíme dostat. Honza se vrátil, všecko uložil, koně pustil. Vzal si zase staré šaty, do košíku nazbíral trochu hub a vrátil se domů. Vašek už se také vrátil a vypravoval, jak cestou dostal karabáčem od toho cizího rytíře, který zase vyhrál a ujel. Honza neříkal nic, jen se tiše smál. Král dal kolem příkopů všecko zatarasit. Všude natáhli přes cesty řetězy a král dal rozhlásit, že bude poslední předjížďka přes pět příkopů. Joska ani Vašek už nejeli. Honza vzal košík a že zase půjde na houby. Zašel do lesa, zapískal, kůň přiběhl a Honza zajel na v hrob. Ustrojil se a když přejížděl na předjížďku, vidí, že je konec, žádný to nedokázal. Vytasil meč, rozjel se, přelétl všech pět příkopů. Kuň se otočil, Honza chtěl do lesa. A tu teprve vidí, že přes cestu natáhli řetězy. Přetěl je mečem, ale když už děl pryč, narazil čelem o nějaké znamení, které tam dala postavit princezna. A hned mu na čele vyskočila jako červená růže. Když ujel, na hrobě se přestrojil, ale na čele mu to bylo znát. Nevěděl si rady, co mi doma řekl. Tak si ovázal hlavu usmolenou zástěrou a vymluvil se, že spadl ze skály a uhodil se. Bratři se mu smáli, že je hloupý. A ti páni se zase smáli, že rytíř princezně ujel a nikdo nic nevěděl. Princezna byla smutná a prosila otce, aby vystrojil hostinu a aby se zval všechny okolní pány i rytíře, že si je prohlédne a že snad přece toho svého najde. Otec ji udělal povůli a když se všichni sjeli, byla hostina. Princezna sama obsluhovala u všech stolů, chodila od jednoho hosta k druhému a hledala to znamení. Honza se ustrojil také za rytíře a šel na hostinu. Princezna si hned všimla, že má na čele pásku. Zaradovala se a ptala se ho: Pane, co pak se vám stalo? Honza jí povídá, i nic, milá princezno, malá nehoda, smekl jsem se z koně a trochu jsem narazil, nic to není. Ale princezna mu neslevila, stáhla mu pásku a najednou všichni viděli, že to je ten cizí rytíř. Honza se musel přiznat, král k němu přišel a povídá, když si takové dílo dokázal, ještě ti uložím tři věci a provedeš-li je, teprve ti svou dceru dám. Honza se ptal, a jaké to jsou tři věci? Aby prý při králi přivedl zlatou svině z prasátky zlatými, to byla jedna věc. A ptáka se zlatým peřím, to byla druhá věc. A třetí, aby přinesl živou vodu, která člověka vzkřísí. Honza slíbil, že to dokáže, ale dva z těch pánů, co byli na hostině, si řekli, že počkají, jak to dopadne. Nejdříve měl přivést zlatou svině z prasátky. Honza šel, v lese si zapísko na koně, vyskočil na něj a kůň ho hned dovezl na místo, kde ta svině ležela. Honza ji hned chytil, vedl ji zpátky a prasátka šla za ní. Cestou slezl z koně, aby si odpočinul. Tu k němu přišli ti dva páni, aby prý jim svini prodal. A co za ní chce? Honza chtěl, aby si každý dal od nohy jeden palec uříznout. Palce si schoval, sviní i z prasátky si nechal vzít, páni je králi přivedli a říkali, že je sami chytili. Teď zase číhali, když Honza šel pro toho zlatého ptáka. Sedl na svého koně a ten ho zanesl do lesa, kde Honza ptáka chytil a vezl ho domů. Cestou si zase odpočinul. Ti páni už ho vyčíhali a milého ptáka začali od něho kupovat. Honza byl svolný a povídá. I ano, ptáka vám prodám, ale každý mi dáte jedno ucho. Dost se rozmýšleli, ale protože chtěli ptáka mít, museli si každý ucho uříznout. Přinesli ptáka králi a říkali, že ho sami chytili. Potom se Honza vydal na cestu pro tu vodu, která člověka vzkřísí, Měla to být živá voda. Kuň ho tam zase donesl a Honza si nabral plnou láhev. Když se vracel, ti páni už zase číhali a pořád na Honzu, aby jim tu vodu prodal. Honza povídá: I třeba vodu vám dám, ale každý mi dáte palec z ruky. Páni si palce uřízli, Honza si je schoval, ale tu pravou vodu si nechal a uchystal jim jinou. Tišli ke králi, chlubili se, že vodu přinesli a král jim dal vystrojit slavnou hostinu. Byl rád, že Honzovi nemusí princeznu dát. Na hostinu se zvali celé okolí. Ale princezna řekla otci, že si žádného jiného nevezme, než toho s tím znamením. Honza se přestrojil za pasáka, jako byl dříve. Přišel tam a zase měl hlavu zavázanou. Sedl si v zahradě do koutka. Princezna zase chodila od stolu ke stolu, až přišla do zahrady k Honcovi a vidí, že má hlavu zavázanou. Řekla mu, aby obvazek stáhl, ale Honza povídá. Hlava mě bolí, nemohu. Princezna hned poručila sloužícím a když mu obvazek stáhli, vykřikla. Ach, to je ten můj vydobitý. Všichni zůstali jako strnulí. Že by to byl takový otrhánek, Krále to mrzelo, ale nic na plat. Princezna hned poručila, aby Honzu umili a převlékli, a sama si ho přivedla ke stolu. Když Honza vedle ní seděl, začal král řeč o tom, jak je to s těmi věcmi, které mu uložil. Honza řekl, aby ti páni ukázali, proč kulhají. Tak chtějí, nechtějí, museli se zout a teprve každý viděl, že jim chybí po palci. Honza sáhl do kapsy, pokropil palce živou vodou a hned pánům přinostli. Ty palce jsem dostal za svini z prasátky, řekl Honza. A teď se podíváme, proč ti pánové mají rukavičky. Král poručil, aby rukavice svlékly a všichni viděli, že každému chybí palec u ruky. Tak tyhle palce jsou za živou vodu, řekl Honza. Pak pokropil palce živou vodou a přirostli jim jako dříve. Pak se ptal, a kde máte uši? Teprve teď si všichni všimli, že každému pánu chybí ucho. To jste dali za zlatého ptáka, řekl Honza. Všichni hosté tleskali a nemohli se Honzovi vynadivit, jak to svedl. Jeho bratři byli tam také, aby se na hostinu aspoň podívali a trnuli, když viděli, že to je jejich Honza a že se tak vyznamenal. Ti dva páni byli rádi, že měli zase palce a uši, děkovali Honzovi, ale byla to pro ně velká hanba a hned se ztratili. Byly nové radovánky. Znovu se všecko sjelo na Honzovu svatbu. Honza se ustrojil do rytířských šatů a přijel na svém koni. Když bylo po svatbě, zajel s koněm do lesa a milý kůň mu povídá. Já jsem posloužil tobě, teď musíš posloužit také ty mě. Honza se ptal, co ti mám udělat? Tímhle mečem mi utneš hlavu. Honza dlouho nechtěl, ale když viděl, že kůň jinak nedá, vzal meč a usekl mu hlavu. Vylétla bílá holubička, zatočila se třikrát nad Honzou a řekla. Já jsem tvá nebožka matka, měla jsem veliké trápení, ale ty jsi mě vysvobodil. Honza šel zase na otců hrob, poděkoval, pomodlil se za otce i za matku a vrátil se ke své ženě. Panoval spravedlivě, a teprve pak lidé poznali, že je hodný a moudrý člověk.